Takže jsme se podívali na 20. otázku. Ta 20. otázka zní, jaké jsou dvě základní podoby účelu peněz, pomocí jakých proměnných se dá popsat obecná podoba funkce poptávky po penězích, jak se soubor těchto proměnných dá zjednodušit a proč. Takže my se tedy budeme zabývat nějakou poptávkou po penězích. O co v podstatě půjde? Poptávka po penězích se zpravidla značí M, jo, nebo taky někdy můžete vlastně vidět, že se to značí MD, jo, ale obojí se používá jako označení pro poptávku po penězích, jo, buď M nebo MD. Tak, my se musíme zabývat teda nějakou funkcí poptávky. Ta funkce poptávky, to M, jo, nebo tady můžeme taky napsat to MD, jo, to už je jedno, tak ta poptávka po penězích je vlastně funkcí takových 4 základních veličin. První je TM, jo, TM, potom YD, potom 2TV a potom R. Tak, tedy o to vlastně, co to je. Co to teda je? To TM. Jo? To TM. A co to v podstatě je? To jsou jakoby transakční náklady. No, transakční náklady. O co v podstatě jde? To jsou jakoby prostě náklady, že na nějakou transakci. Jo, to znamená, jde v podstatě jakoby o tom, že dejme tomu, že tadyhle je nějaká banka, jo, tadyhle jsem já. No já si uložím nějaký peníze, jo, do banky, to znamená třeba 100 korun, jo, na účet. No a pochopitelně, já ty peníze jako nemusím vybírat z banky, ale můžu je vybrat, že jo, tadyhle z bankomatu, ne? Jo, bankomat. No a teď je v podstatě o to, že já když jakoby k tomu bankomatu přijdu, že jo, a budu chtít nějaký peníze vybrat, tak to pochopitelně po mně bude chtít nějaký poplatek, že jo. Poplatek za vybrání z toho bankomatu. Ale ten poplatek mi jakoby strhnou vlastně z toho účtu. Jo, a tomu se říká takzvaný transakční náklad. Je to v podstatě jakoby ten náklad na přeměnu nějakých ostatních aktiv v peníze. Jo, to znamená, že já když chci vlastně tyhle ty aktiva, které mám prostě na běžném účtu, přeměnit v hotovostní peníze, to znamená, chci si je vybrat, jo, tak v podstatě s tím mám spojený nějaký transakční náklady, třeba právě jako ty poplatky v tom bankomatu. Jo, a tohle ovlivňuje to, kolik vlastně budu poptávat peněz. Jo, tu poptávku penězích si můžeme úplně jednoduše představit tak, že je to, co vlastně lidé drží v peněženkách. Ano, drží v peněženkách. Jo? To znamená to, co má prostě člověk u sebe v peněžence. Jo? Nebo ještě takhle trochu to zpřesníme. Ona ta poptávka po penězích vlastně znamená to, kolik lidé chtějí držet. Jo? Pozor na to, že je rozdíl mezi tím, co skutečně drží a mezi tím, co chtějí držet, jo? Z hlediska těch peněz. To znamená, poptávka po penězích je to, co vlastně lidé chtějí držet. Jo? Kolik prostě lidí chtějí mít u sebe v peněžence. Jo? Je rozdíl mezi tím, kolik chcete mít v peněžence a kolik máte v peněžence. Jo? Bacha na to. Takže poptávka je to, kolik vlastně chtějí lidi držet v peněžence. Tak, no my jsme si vlastně říkali, že ty transakční poplatky pochopitelně ovlivní to, kolik ten člověk drží v té peněžence. Že jo? Protože když si prostě takhle pojede do toho bankomatu vybrat ty své peníze a ten transakční poplatek bude velice nízký, jo, tak v podstatě mu to jako nebude vadit mít ty peníze prostě v bance a vybírat je z bankomatu, protože zaplatí prostě strašně malinký poplatek. Pokud naopak ty poplatky budou hodně vysoký, jak se na to vykašle, jo, nebude si ty peníze vybírat z bankomatu, jinak řečou nebude je dávat do banky a bude je držet u sebe v peněžence. Jo, takže vlastně čím jsou jakoby vyšší ty transakční náklady, tak tím víc vlastně člověk drží v té peněžence, tím pádem je větší poptávka po těch penězích. Jo, protože jak jsme říkali, poptávkou po penězích je to, kolik lidé jakoby prostě chtějí držet v té peněžence. Jo? Takže to jsou vlastně jakoby transakční náklady. Pochopitelně transakční náklady jsou jakoby různé, může to být třeba i ten čas, který strávím tím, že vlastně musím k tomu bankomatu jít, že jo. Jo, protože musím se sebrat a někde ten bankomat najít, jo, a než ho najdu, takže tak vlastně tím strávím nějaký čas, a ten čas je vlastně taky transakční náklad, jo. Takže to jsou vlastně transakční náklady, takže ty transakční náklady, které ovlivňují vlastně jako tu poptávku po těch penězích. Potom je to YD, to je vlastně jakoby disponibilní důchod. Jo, disponibilní důchod.
To znamená, to je jakoby ta částka toho důchodu, se kterou prostě už můžu disponovat, jo, už je to prostě zdaněný, jo, už prostě s tím můžu nakládat. No a ten disponibilní důchod v podstatě zase, pokud poptávka po penězích je, to představuje to, kolik lidé chtějí držet v peněženkách, tak v podstatě, že jo, pochopitelně závisí na tom, jestli vydělávám 10 000 korun, tak budu v peněžence držet určitý množství peněz, no a když budu vlastně vydělávat, jo, třeba 250 000 korun za měsíc, jo, tak budu držet v peněžence asi úplně jiný množství peněz, že jo. Jinak řečeno, moje poptávka po penězích bude určitě jiná, jo. Takže když vydělám 10 000 korun za měsíc, jo, tak budu mít v peněžence asi jiný obnos peněz, než když vydělám 250 000 korun za měsíc, jo. Takže disponibilní důchod také vlastně ovlivňuje tu poptávku po penězích. Tak, potom tam máme dvojité V, což je bohatství. Jo, to bohatství v podstatě jakoby, jo, znamená, můžeme si to jednoduše představit prostě jako nějaký majetek, že jo. Jo, to znamená, zase bohatství ovlivňuje to, kolik vlastně člověk prostě drží u sebe, nebo by chtěl teda takhle správně, kolik by chtěl držet u sebe vlastně jakoby v peněžence, jo. To znamená, to bohatství, jo, když si vlastně představíte takový ty, jo, ty pořady, kam se vlastně jakoby zvou, že jo, ty bohatý lidi, jo, třeba jako Babiš a podobně, jo, tyhle ty opravdu hodně bohatý lidi, tak se jich tam většinou ptají, kolik mají u sebe v penězích, že jo, jakoby v hotovosti, jo, a můžete vlastně tam vidět, že prostě oni třeba u sebe mají 50 nebo klidně i 100 000, jo, v hotovosti a není to jako pro ně nic extrémního, jo, protože vlastně čím je prostě člověk jakoby víc bohatý, víc majetný, tak tím pochopitelně u sebe zase drží větší množství peněz, jo, v těch peněženkách, jo. Můžete se úplně jednoduše prostě představit tak, že když máte prostě nějaký jo, fakt luxusní auto, jo, nějaký hodně drahý, jo, tak vlastně to bohatství, jo, znamená, že jste jakoby hodně bohatý, že jo, tak asi držíte jakoby taky v peněženkách jakoby hodně, nebo chcete držet v peněženkách hodně peněz, ne? Jo, když prostě pojedete někde v městě, že jo, a auto se vám porouchá, když je luxusní, že jo, tak prostě musíte najít, jo, nějakou opravnu, kde prostě budou mít ty díly do toho vašeho auta, tak jo, a ten náhradní díl, že jo, do hodně luxusního auta bude asi hodně drahý, tak musíte mít v peněžence hodně peněz, jo, abyste se mohli koupit, že jo, ten náhradní díl, jo, a zase to auto zprovoznit, jo. To znamená, čím prostě je člověk jakoby bohatší, čím má větší ten majetek, jo, tak tím pochopitelně zastrží větší množství peněz v peněžence, jo. Tak, to bylo vlastně dvojité V, a pak tam máme R, což je úroková míra. To R, vlastně ta úroková míra, zase to vlastně jakoby souvisí víceméně s tou bankou, jo, když si to zase vemete, že jo, tady jsem já, tady je nějaká ta banka, jo, tak když prostě mám k dispozici, já nevím, řeknu 100 korun a v bance mi dají prostě úrokovou míru, no, píšu teda R, jo, úroková míra se někdy značí R, někdy I, jo, když máme teda R, tak ta úroková míra, když mi dají 10%, tak já si řeknu, dobře, tak z té stovky tam dám, jo, třeba 20 korun, jo, ale pokud mi prostě v té bance dají vyšší úrokovou míru, že jo, má třeba 30%, tak si řeknu, aha, hodně vysoká úroková míra, no tak do té banky nacpu z té stovky třeba 50 korun, jo, nebo třeba ještě víc, jo, to už je jedno. Jo, takže vlastně jakoby, když jsem dal 20 korun do banky, že jo, tak jsem měl vlastně u sebe jakoby 80 korun, jak řečeno, chtěl jsem mít u sebe 80 korun, tím pádem, jo, když vlastně jsem tam dal 50, tak vlastně chci mít u sebe pouze 50 korun, jo, to znamená, že vlastně jakoby ta poptávka po těch penězích je vlastně jakoby nižší, čím je vyšší ta úroková míra, bude víc peněz vlastně, jo, z toho mýho důchodu vlastně z těch 100 korun dávám do banky, jo, čím je vyšší úroková míra, tak tím víc peněz vlastně cpu do banky, tím pádem mi méně peněz zůstává v mojí peněžence, jo. Takže vidíme, že i úroková míra prostě ovlivňuje, jo, tu poptávku po penězích, jo, a ovlivňují teda všechny tyhle ty 4 veličiny. Tak, teď se ještě musíme zabývat tím, že existují vlastně takové 2 základní účely, jo, takže účel držby peněz. Jo, v těch skriptech se píše, že vlastně existují jakoby 2 základní účely držby peněz, a to je vlastně jakoby, že držíte ty peníze z toho důvodu, že ty peníze jsou pro vás transakční prostředek,
transakční prostředek, jo, transakční prostředek, anebo že to používáte vlastně k udržení bohatství, jako prostředek prostě k udržení bohatství. Tak. Jo, transakční prostředek vlastně znamená, že prostě držíte zase peníze v peněžence, proto když jdete prostě po ulici, jo, a prostě máte chuť na zmrzlinu, tak abyste si ji mohli koupit, tak potřebujete mít u sebe nějaký peníze, že jo, v té peněžence, to znamená, když si vlastně chcete koupit tu zmrzlinu, tak jako když si ji chcete koupit, tak byste taky chtěli mít v peněžence dost peněz na to, jo, abyste si ji mohli koupit. Jo, to znamená, když si vlastně tu zmrzlinu koupíte, tak vlastně tím uděláte nějakou transakci. Jo, to znamená, držíte prostě ty peníze, abyste si mohli dělat ty různé transakce, jo, třeba nakupovat jídlo, jo, abyste si vlastně mohli kupovat třeba tu zmrzlinu nebo prostě něco, když jdete třeba po ulici a tak dále. Jo, a vlastně říká se, že ten transakční prostředek je hlavně ovlivněn vlastně jakoby, on se říká produktem. Jo, můžeme se na to dívat tak, že to vlastně závisí jakoby na tom produktu, co si chcete koupit. Když si chcete koupit jednu zmrzlinu, jo, tak byste chtěli mít v peněžence, jo, třeba 20 korun, když budete chtít koupit větší produkt, to znamená třeba 3 zmrzliny, tak byste tam chtěli mít zase 60 korun a tak dále. Jo, to znamená, že to vlastně ten transakční prostředek je ovlivněný produktem, jo, a ten produkt se většinou značí Y, jo. Ono, pozor na to, že velice často vlastně produkt a důchod se jakoby stotožňuje, jo, ale bacha na to, že vlastně tady je otázka, jestli se tady taky dá vlastně stotožnit ten produkt s tím důchodem, jo, protože tohle je prostě nějaký produkt, ale tohle je disponibilní důchod, jo. Většinou se říká v makroekonomii, že produkt a důchod je úplně to samý, jo, ale bacha na to, že tady je disponibilní důchod, jo, tak proto to nebudeme stotožňovat tyhle dvě věci, jo, protože tenhle důchod už je zdaněný, jo, a tak dále. Tady v tom vlastně důchodu můžou být ještě ty daně zahrnuté, jo, takže proto to vlastně tady nebudeme stotožňovat a prostě se jakoby vezmeme to, že ten produkt, jo, je prostě produkt a budeme ho značit Y. Jo, takže ten transakční prostředek vlastně jakoby hodně závisí na tom produktu, co si chci koupit. Jo, a k udržení bohatství to vlastně znamená, že tam prostě jde o to bohatství, že jo. Jo, zase jednoduše si to představte tak, že prostě pokud ta poptávka o penězích znamená to, kolik chcete prostě držet, nebo kolik chcete teda držet v těch peněženkách peněz, jo, tak prostě když zase máte nějaký, jo, zase luxusní auto, to znamená, jste prostě bohatý, máte ten majetek, to znamená právě to luxusní auto a ono se vám prostě porouchá, když potřebujete náhradní díl, že jo, tak potřebujete za ten díl zaplatit, jo, jo, takže vydáte prostě peníze z peněženky, zaplatíte za ten náhradní díl, jo, namontujou vám ho, že jo, do auta, můžete zase odjet, jo, a máte pořád, a udrželi jste si to bohatství, protože to auto pořád funguje, že jo. Kdybyste ty prachy neměli, že jo, tak prostě jste teď bez auta, jo, takže můžeme říct, že jste jako méně bohatý, že jo, protože to auto je vám vlastně k ničemu, jo, on prostě nefunguje, jo, takže potřebujete mít prostě nějaký peníze, a abyste si prostě to bohatství mohli udržovat, jo. Tak, no a teď je právě otázka v tom, že vlastně jakoby v té 20. otázce je jakoby část té otázky je, jak se soubor těchto proměnných dá zjednodušit a proč. To znamená, jak se tenhle ten soubor těch proměnných dá zjednodušit. Pokud teda uvažujeme tyhle dva transakční motivy, jo, tak ono tam přímo právě v těch slidech není napsaný, ale můžeme uvažovat, že teda to můžeme zjednodušit tak, že teda kdybychom to stotožnili, tyhle ty dvě, jo, že by to y teda bylo stejně jako yd, jo, tak bychom vlastně tady mohli napsat yd, že vlastně jakoby ta poptávka po penězích závisí na tom důchodu, respektive produktu, jo, když jsme počítali to, že by to teda bylo to samé. No a potom ještě na tom Včku, že jo, tadyhle. Jo, takže bychom to vlastně mohli takhle zjednodušit. Jak řečeno, vyškrtli bychom ty transakční náklady a tu rokovou míru. Jo, a takhle bychom to mohli teda zjednodušit. Jo, jestli jsem to dobře teda pochopil z těch skript. Ono tady si všimněte, že ono se asi teda v tomhle případě předpokládá, že je tohleto asi skutečně jakoby totožný. Jo, z toho důvodu, že pokud tohleto máme zjednodušit, tak to znamená, že jenom když to chcete zjednodušit, tak prostě jenom některý z těch veličin vyškrtnete. Jo, a to znamená, že teda logicky tohleto musí být stejně jako tohle, že jo. Jo, aby jsme to mohli zjednodušit, tak prostě vezmeme tohle a vyškrtneme, takže nám tam zbydou tyhle ty dvě. No, takže to V je to V, že jo, a to YD by teda mělo být správně tohle. Jo.
ale to ono se tam nepíše, jo, takže jo, budeme předpokládat, že to tak skutečně je, jo. Dejme tomu, my to teda stotožníme, jo. Produkt bude to samý jako ten disponibilní důchod, jo. Tak, to znamená, tady jsme si to jakoby takhle zjednodušili tu poptávku po penězích, jo. Tohle to byl takový ten základ a ještě jsme to zjednodušili. Takže to byla 20. otázka, měli jsme teda vyřešit, jaké jsou dvě základní podoby účelu peněz. To je tohle, transakční a k udržení bohatství. Pomocí jakých proměnných se dá popsat obecná podoba funkce poptávky o penězích, to je tohle, pomocí jakých proměnných, jo, to jsou tyhle ty proměnné. No a jak se soubor těchto proměnných dá zjednodušit a proč, takže jsme to vlastně přes ty účely držby peněz vlastně zjednodušili, jo, tady z toho, tady na to, takže jsme vyskytli transakční náklady a tu úrokovou míru. Takže to byla tedy 20. otázka.